máme. Dobrý, já jsem Selek, pardon. Dobrý. Zrovna přeceňujeme, tak... tak se porozhlídněte, jestli máte něco zájem. Při nákupu nad 1 000 000 korun malý dárek, klíčenka. Vy jste zlatý. Ano. Tak, no, co potřebujete? Zařizujete byt? No právě teraz zariadujeme s novomanželom nový luxusný apartmán, tak jsem se přišla informovat, jaký máte sortiment. No u nás jen ten nejlepší. Tomu verím. Kde chcete začít zařizování? Obývák, kuchyň, ložnice? No právě ta ložnice, protože ta si myslím, že je nejdůležitější z celého bytu. No kurdy jste novomanželé. Jistě, to jsou chlupy za obrazama, jasně. Tak třeba tahle postel, to je kvalitečka. No ta je skvělá, víte? Kouknete se na to můžete řádit. Jak keby som mojho manžela doma viděla. No ale môj manžel má 75 rokov, takže väčšinu času tráví v tej posteli. Tak... Určite musí byť veľmi pohodlná. Jasně, čili láska na první pohled, jasně. No, tak tady to se mu bude prdět do peří, to víte, to je kvalitka. Je to model Bivoj, takže ta snese i hodně. Krásný, ale pán vedúci, viete, ja mám taký problém. Môžem sa spoľahnúť na vašu diskrétnosť? Já mlčím jak masový hrob. Viete, ja s tým mojím, ja nie som až taká šťastná. Aj tak rajta, co pak? Ako, jak by som vám to povedala, som šťastná, ale tak 2-3 krát do týždňa, tak maximálne. Ale dnes, jasně, jo, vy máte... Čečetka. No jo, tak dobře, tak vybereme postel podle toho, jak vypadá váš, jak si ten milenec budeme... No, říká pracovně milenec. Manžel je velmi vysoký, urastený, svalnatý a velmi, velmi vitálny. Čili něco jako já? No. To byl for. Momentík, já si tady vemu katalog a ukážu vám, co by tak připadalo v úvahu. Podívejte se. Tak, no tak ovšem, toto je tedy postel 2,5 x 2,5 metru, to už se dají dělat věci. Ja. To je krásná, trošku, si myslím, že trošku velká. Velká? No to už jste říkala, že je tak, no tak menšího něco. Tadyhle postel, co bar? No bar. Bar. Bar, to je dobrý nápad. No jasně, dáte si panáčka, uvolníte se a pak teprv... Také niečo menšie, aby sa mi náhodou moc neopil. Také niečo na plácačku, to by úplne stačilo. Čili ne tadyhle toho Barbara, ne, Barbar ne tedy. Co? By sa mi opil a hneď by všetko išlo v oko. Jasně, pak si hledá dalšího, že jasně. Sakra, no tak a nebo tohleto, no. A pán vedúci, viete čo, ešte ma veľmi napadlo. Bar je skvelá vec, to vyberieme určite, ale ešte nejakú takú... Co? Skriňu, viete, takú objemnejšiu skriňu, keby náhodou došiel manžel trošku skôr, aby... Měla toho kabrňáka kam schovat, vidíte. No tak tohle je kvalitka, tam se zašije krásně, když se trošku skrčí. Jste šikovný, to už nechám na vás. Dobře, tak já bych viděl tu 62 000 posledně, 126, 2. Vy ste skvelí, pán vedúci, vy ste jednoducho skvelí. Ano, ja nemám k tomu čo dodať. Vy ste absolútne skvelý človek. No a s tím manželem co teda? Jste říkala, že jste nešťastná, mně to připadá, nezlobte se, že to beru takhle. Trošku tak ma nabadáte, ale mně to teda připadá, že k tomu jeho vysokému věku byste byla ráda, kdyby se přidali i vysoký horečky, vidíte? Vy ste úplne skvelí, viete, ja takú mám potrebu sa vám ešte s niečím zdôveriť, lebo cítim, že ste naozaj dobrý človek, ako taký človek, ktorý si to všetko nechá pre seba. No, jasne. Viete, ja som v tom manželstve hrozne nešťastná. Ja neviem, čo s tým manželom a ešte prednedávno sme uzavreli takú tú obojstrannú vysokú poistku a som ešte viacej nešťastná. To je. Ja. Neviem, čo s tým, no ale... No heleďte, měl bych takový nápad. Tadyhle, když se podíváte, tohle to je sestava, ano, sestava Cháron. Jo, ta postel je zajímavá tím, že je lakovaná polychlorovanými bifenyly, navíc jsou tam i jedovatý ředidla. By som navrhovala kombináciu oboje. No jasně. To by bylo skvělé. Když mu dáme madraci ze skelný vaty, na tom neusne ani šípková růženka. No pokud doteďka ulejhal a byl svěží, tak vám garantuju, že druhý den bude bez věže. No, manžel, on je teda veľmi tuhý korienok. Jak to? On je beťar. Ja už na to pracujem pol roka a stále nič. Jo, už po něm Minule som mu urobila nejakú praženicu, ani jedna huba tam nebola jedla. Jo. No a manžel? Jeden deň behal po toalete, dedek jeden a na druhý deň už bol úplne v pohode. Jak rybička. Ježiš, strašný. Helejte, co trpí na průvan? To je skvelé.
průvan. Tak To na je tu jeho skvělé. půlku já tam prdnu intercooler, klimošku. Jo, to bude mít proleženiny, to už nerozchodí, ale... Je lekavej? Jsou lekavý. No. Asi ano. No zkusím, víte co, tohle je zajímavá věc, helejte. Pojďte se podívat. No pojďte blíž tadyhle, helejte. Je takový můj nápad. Pane vedoucí, No. zalachla, ale zase na druhé straně to by mohlo trošku pomoct. Že jo? Pribalte mi to. Dobře, helejte, všechno naložíme do autíčka, během příštího týdne je to u vás, platit budete až... poklad. Ano, říká se to. Mějte se krásně, pozdravujte. Jsem vaším dlužníkom. Ano, mějte se. Majte Pa. No, Řanda, čau. Hele, byla tady. Až to přivezem příští týden, zásadně do toho nelehej. No to je jedno, chrápej třeba v ložnici, v koupelně na dlažbě, to je zdravější. Co? Se něco vymyslit, třeba, nevím, stařeckou demenci nebo něco. Jo, a až ten její pásek zaleze do skříně, nic s tím nedělej, ona nejde otevřít, tam se zaklapne. No já to s klukama vyvezu, máme takový speciální, víš co, drtička na starý dříví, tak to tam se tím mrsknem a... No oni si starost nedělej, ty až pošlu fakturu, taky klepne Pepka. Hele, tak pozítří na pivku. Čau. Ale jsme se domluvali, že to přivezeme domů. No ale ja som nedočkáva. Aha. Čakám na to, že teda by sme mohli nejakú zmenu robiť, nejaký change. Je dobře. Namiesto toho môjho priateľa, že by si ty zaskočil. Nekoukej doma. Vy jste určitě poznali, Zuzana Belhorcová.